Ahoj, jak se máte? Today we will practice adjectives for describing people, what they look like or how they feel. And at the end you will have opportunity to practice what you learned. Okay? Tak začneme, we will start. Okay. Petr. Petr je unavený. Petr je dneska unavený. Dneska je Petr unavený. Now one thing, notice when we put the time at the beginning of the sentence, dneska, which means today, the verb goes before the subject, yeah? So it's dneska je Petr unavený. Otherwise it's like this, Petr je. Okay, remember this? This is very important. Okay. Honza je smutnej, Jana je veselá. Katka je příjemná, má příjemný úsměv. Jitka je zlá. Renata je tlustá, Dana je štíhlá. Tomáš je šikovnej, Robert je vysoký, Marek je malej. A Lenka je naštvaná. Okay, now you will have a short opportunity to practice what you learned and hopefully you will enjoy it. Okay, so let's start. Začínáme. Petr je unavený. Petr je unavený. Honza je smutnej, Jana je veselá. Honza je smutnej, Jana je veselá. Katka je příjemná, má příjemný úsměv. Jitka je zlá. Katka je příjemná, má příjemný úsměv. Jitka je zlá. Renata je tlustá, Dana je štíhlá. Renata je tlustá, Dana je štíhlá. Tomáš je šikovnej. Tomáš je šikovnej. Robert je vysoký, Marek je malej. Robert je vysoký, Marek je malej. A poslední, the last one, Lenka je naštvaná. Lenka je naštvaná. Okay, I hope you liked it, you enjoyed it. Doufám, že vám to šlo a že nejste naštvaný. Okay, and for more practice, remember, and online lessons, you can contact me here. Ahoj!